Kubika Práva na 3-3 vyrovnal celý třetí gol sítnicí Martin Příhoda. Oh,
Martine, po roční pauze zpátky na ledě, ve 43 letech hned dva góly, to je neuvěřitelný. Jak se cítíš? Tak abych řekl pravdu, teď se cítím teda šíleně, všechno mě bolí, teď vstávám v 5 ráno. Nechci to vidět vůbec, ale šťastný přes ten podle mě nějaký výkon, nakonec jsme to ubouchali a 14 hodin před koncem. Vyrovnání je zadostiučinění toho, co jsme do toho dali poslední 3 týdny a nešlo to. Takže já jsem momentálně strašně šťastný a doufám, že se od toho odpíchneme. Uvidíme tě i příští sobotu proti Rakovníku. Těžká otázka, musíme to probrat s Dušanem, jestli to nebyl jenom halo efekt, jestli to má nějaký přínos a uvidíme, jak na tom budu fyzicky a jestli pro ten tým budu prospěšný na ledě nebo na střídačce. Pořád hrajete o přímý postup do čtvrtfinále, kam se dá teď dostat už jenom z druhého místa ve skupině. Jak vidíš vaše šance? Tak i když ten hokej není podle toho, jak si s Dušanem představujeme, tak furt věřím v tu sílu toho manšaftu a že přijde jako nějaký okamžik, jako doufám, že to byl teď 14 hodin před koncem, že to tam hodíme, obrovská euforie, radost, vyrovnání v prodloužení, Bradley nádherný gol, počkal si na to a tohle prostě musí být ty momenty, od kterých my se odpíchneme a nastartujeme tu sezónu, která může nakonec přinést třeba úspěch, což ani třeba diváci nedoufají tady.